Ten mobil se zapne, no nic. Takže dnes, a já to nebudu tady nějak dramatizovat, prostě dnes, 18.00, teď zase nevím, kolikátýho je, no, já nevím, počkej, 13.7, dejme tomu, nevím, dnes, 18.00, stream, speciál host, to budeš koukat, můžu prozradit, jo, to hrká, no, to se mohl možná natočit, no, to je tak jedno. Začal bych znova, ale mě to nebaví a tady nebudu něco furt opakovat. Prostě tak to je 18.00, dneska stream, můžu prozradit, že tam se mnou bude člověk. Ne, to není dobrý. Kecám, bude tam se mnou žena. Bude tam žena, můžu prozradit, že to jenom bude Pavlínka. Takže 18.00, tady na tom kanále, nebo jak se tomu říká, nevím, tam vidím, tady vidím tři kanály třeba, no. Tak tam to nebude, bude to tady na tom kanále. 18.00. A bude to... Jak to, že tady ještě není slunko? Bude nade mnou, ha? Hele, sleduj. Je, zase tady vidíš, a zase tady plácám úplně, no, a už zase bych tady plácal blbosti. Nic. Dneska 18.00, stream, na mém channelu, přijde mi host. Pokud chceš, tak se dívej, pokud ne, tak se nedívej, ale myslím, že to bude zajímavé. A nechci říct téma, protože ho sám pořádně nevím, ale už se teď tomu malinko posmívám, ale není to k smíchu. Tak. Takže se mějte, takže dneska 18.00, tady na tom channelu. Nazdar, kozel.